Milí přátelé, všechny vás srdečně vítám na už pátém sněmu signatářů manifestu Dost. Mám velikou radost z tak velkého počtu účastníků, neže by se nás v těch minulých letech scházelo málo, ale to je, myslím, zatím asi nejpočetněji navštívený sněm. Myslím, že je to také znamení toho, že význam těch aktivit vycházejících z našeho manifestu ve společnosti narůstá. Myslím, že to stále vědomo víc a víc lidí, a to nejen řad našich příznivců. Pevně doufám, že celý průběh dnešního sněmu proběhne ve velmi pokojné, přátelské, dělné atmosféře. Já se k tomu pokusím přispět svým moderováním, jakkoliv se tedy moderováním neživím a ty koníčky mám jiné, tak jsem tedy souhlasil s tím, že se tohoto úkolu zhostím, ale vzhledem k tomu, že skutečně nemám velkou zkušenost s takovou činností, tak prosím o vaši shovívavost a vstřícnost. Program sněmu, myslím, bude dosti bohatý, takže se nebudeme nutit. Nejprve pár slov k vlastnímu programu a k organizaci dnešního odpoledne. První půli, trvající přibližně 90 minut, vystoupí s krátkými příspěvky nejen představitelé občanského sdružení Akce Dost, ale také naši přátelé a představitelé politických stran, hnutí, občanských sdružení, spolků, kteří postoje vyjádřené v manifestu dlouhodobě odporují. Po asi 10-15 minutové přestávce bude následovat diskuze. Diskuze, do které se budete moci zapojit i vy, každý, kdo si bude přát, bude moci vystoupit s nějakým vlastním diskuzním příspěvkem na víceméně libovolné téma. Samozřejmě je dobře, bude dobře, když se v těch příspěvcích budete nějak vyjadřovat k tomu, co zazní v první polovině našeho sněmu. Můžete pohovořit o svých aktivitách, o tom, jak se snažíte ty myšlenky vtělené do manifestu prosazovat tam, kde žijete, kde pracujete, kde tvoříte. Případně můžete samozřejmě doporučit navrhnout i budoucí postup v rámci našeho veřejného působení. Vzhledem k tomu, že je nás tolik a sněm bude muset končit před pátou hodinou, tak budeme muset potom ty diskuzní příspěvky nějak časově omezit. Ano? Takže počítejte s tím, budu muset být v té věci důsledný 3 minuty na ty diskuzní příspěvky, ale pochopitelně, když bude dostatečný prostor, nikdo jiný se nebude hlásit, můžete si to prodloužit tím, že se opět přihlásíte do diskuze. Takže rozhodně to není, nemám úmysl vám nějak krátit možnost se k tomu, co to vlastně vyjádří. Jinak asi jste si už všimli, tam je nějaké malé občerstvení, takže to prosím, tam si můžete potom jak během jednání přestávce. Zároveň je tam taková, tam jak sedí František Červenka, je tam krabice, která je zajímavá tím, že je zatím prázdná. A až budeme odcházet, tak by už neměla být prázdná. Máte možnost, výjimečnou možnost přispět na pořádání tohoto sněmu právě prostřednictvím té krabičky. Na druhé straně sálu, tam jsou taky, myslím, dvě krabičky. A to je zase, kdybyste chtěli dát dobrovolný příspěvek v případě, že si odnesete nějakou tu literaturu. Takže tam je tedy nějaká potrava pro tělo, potrava pro duši, je potom v tom druhém koutu sálu, tam je časopis Národní myšlenka a časopis TEDeu. A fragmenty. A fragmenty jsou tam taky, to jsem nevěděl. Takže tam jsou ještě taky tam časopis fragmenty. Ale ještě než zazní první pozdrav,
našemu sněmu, tak jsme vám připravili takové malé filmové překvapení. Thank you.
Je dobře, že máme na co vzpomínat, když se naše myšlenky musí čím dál tím více soustředit na přítomnost a na budoucnost. Prostě je dobré si občas připomenout, co vše už máme za sebou. Protože nebýt toho všeho, jen stěží bychom mohli v našem středu uvítat tajemníka prezidenta republiky a signatáře manifestu dost pana Ladislava Jakla, jehož bych chtěl požádat první příspěvek, první polovinu našeho snímu. Přeju vám krásné odpoledne. Chtěl bych poděkovat za pozvání na tuto krásnou akci a říct, že si velmi cením té pocty promluvit zde jako první, protože se považuji především za řadového signatáře akce dost. A musím zároveň říct, že tady nejsem tajně dnes. Pan prezident, můj šéf, dobře ví, že tady dnes jsem a poprosil mě, abych vás všechny moc pozdravoval. Jsem řadovým signatářem dost a stal jsem se jim proto, že se identifikuji s základním prohlášením a všemi jeho podstatnými body. Zároveň se identifikuji i s aktivitami a činností akce dost. Považuji tuto iniciativu za prvé platformu pro myšlení. Pro přemýšlení, pro debatu o našich společně sdílených hodnotách, kterým, myslím, můžeme po právu říkat hodnoty konzervativní. A věřím, že i tento sněm na tomto poli přemýšlení, myšlení, které nejlépe vzniká v diskusi a v debatě, také své přinese. Akce dost není ale jen o přemýšlení. Tak dobře na to myslíme. Akce dost, a plyne to už z toho jejího názvu, byla založena především s cílem něco chránit, něco bránit a postavit se proti nějakému nebezpečí. To, co je třeba bránit a chránit, to jsou právě ony konzervativní hodnoty. O nich já tady přednášku mít nebudu a věřím, že se tady o nich lecos dnes dalšího dovíme a ujasníme si. Chtěl bych právě mluvit o té potřebě bránit a chránit tyto hodnoty. Protože tato potřeba je dnes až životně aktuální a životně nutná. Co my můžeme pro tyto hodnoty a jejich ochranu dělat v dnešní společenské situaci? Tak především měli bychom je sami ctít a prosazovat je v běžném životě a ve svém nejbližším okolí. To je pro nás všechny úkol vůbec nemalý. Já myslím, že všichni, jak tady jsme, se s tímto úkolem potýkáme každý den, někdy z větších, někdy z menších úspěchů. Ale jsem si jist, že my všichni, jak tady sedíme, máme společnou jednu věc, to, že se o to vědomě snažíme, jak říkám, někdy se štěstím, někdy s menším štěstím. Celá určitě ale se každý den při pozorování naší společenské aktuality
zabýváme myšlenkou, proč jsou tyto hodnoty natolik v dnešní době v defenzivě a proč je třeba je hájit a chránit. Ano, jsou v defenzivě. A zdaleka nejen u nás. Jsou v defenzivě v celém západním světě. Určitě tady bude prostor pro úvahy, proč tomu tak je, jak to vzniklo, ale je to ta realita posledních desetiletí a posledních generací. Realita, kterou přijímáme, chápeme, nemůžeme se tvářit, že neexistuje, ale my všichni jsme došli k závěru, že s ním chceme něco dělat. Čelit ji, změnit ji, brzdit ji, anebo dát příštím dekádám, příštím generacím jiný směr. Třeba opačný. K tomu nemáme mnoho nástrojů. Tím základním nástrojem nepochybně je účast ve veřejné společenské debatě. Neunavné každodenní argumentování. Neunavné vysvětlování toho, jakým těžkým a vážným důsledkům vede zpochybňování relativizace, opouštění těchto hodnot. Musíme se snažit o to, aby tyto argumenty a tyto myšlenky byly přítomny v obecném společenském diskursu, politickém, mediálním, na všech možných platformách. Proto tady jsme a o tom máme přemýšlet. Jsem moc rád, že akce Dost byla právě takto konstruována, aby se přihlásila o slovo a aby zapojila věci a hodnoty, které věříme, do debaty, ze které už se zdály být vytlačovány nebo samovolně vyprchány. Jsem moc rád, že si akce Dost uchovala právě tento rozměr. Toto jsou univerzály. A jsem rád, že daleko větší důraz, než na to, v čem se různíme a v čem máme různé akcenty, v čem máme různé politické přesvědčení, víme, že jsou základní zásadní věci, které nás spojují a pro které stojí za to, se spojovat a být společný. A ty jsou pro nás důležitější, než ty, které nás rozdělují. A pak je tady ještě třetí věc, kromě té první péče o sebe a své bezprostřední okolí. A ty je účast ve společenské debatě. A tu třetí věc by mě nenapadlo říct před několika lety. Ale dnes už jí říct musím. Dnes je na místě totiž starat se o to, abychom vůbec měli nárok se té společenské debaty účastnit, protože tyto naše myšlenky jsou z ní nemilosrdně vytlačované. Ven, pryč, z celého veřejného diskursu. Když vás soupeř neumí přehrát na hřišti, tak se snaží vás vyloučit. Začala. Toho jsme dnes svědky. Nemám na mysli pouze několik měsíců smutně veselého příběhu s názvem Bátoriáda. Mám na mysli i gradaci těchto snah v posledních dnech a týdnech. Málo kdy jsme v minulých letech slyšeli doslova na plnou hubu říct, že existuje typ nebezpečného, společensky nebezpečného extremismu, který vychází z konzervativismu nebo se
ke konzervativnímu hlásí. Kdo to říká, proč to říká? Dobře víte, že toto není polemika s našimi podvěkými oponenty, s levičáky a kolektivisty. Ta zůstane navždy a je legitimní součástí společenské debaty. Toto je polemika s někým jiným. S někým, kdo si činí a chce si zajistit navždy absolutní monopol mluvit ve společnosti za konzervativní hodnoty a konzervativní myšlení. Absolutní monopol. Proč to dělá? Podobné myšlenkové, ideové souboje jsme tady už zažili, že se různé větve mezi sebou přeli, že ta je lepším, efektivnějším a čistším propagátorem určitých myšlenek než ta druhá. Tady jde o něco víc. Tady jedna v uvozovkách větev tvrdí, že je jediná. Že všichni ostatní se k těmto myšlenkám pouze verbálně hlásí, zatímco sledují nějaké pokoutní, hnusné, násilnické, zlé cíle. Kdo to je? Kdo to dělá? To nejsou lidé, kteří chtějí mít monopol na konzervativismus, protože si sami myslí, že jsou na této parketě nejlepší a nechtějí konkurenci. Jsou ve skutečnosti ti, co nikdy žádné konzervativní hodnoty nezastávali. Jejich cíle i metody jsou veskrze nekonzervativní, kolektivistické, pokrokářské, liberální, světovládné. A oni cítí, že kritika z konzervativních hodnot, z konzervativních pozic, je pro ně vůbec nejnebezpečnější. A proto nemají zapotřebí obhospodařovat svou cílovou skupinu tím, že říkají, kdo jsou. Ona si je najde sama a ona jim dobře rozumí. Oni se hlásí ke konzervativismu a vydávají se za jeho monopolní obhájce proto, aby navždy onálepkovali jako nepřijatelné své jediné potenciální kritiky. Kritiky zprava, kritiky z konzervativní pozice. Toto nebezpečí existuje a bude se stupňovat. Vy všichni, kdo se zapojíte do této veřejné debaty, riskujete nálepku extremistů. Samozřejmě, že se nikdo nebude namáhat tím, aby řekl, v čem to spočívá, komu chcete ublížit, jaký útok na demokracii chcete provést, jaké instituce chcete napadat, jaké máte sklony k násilí. Ne, tomu se vůbec nenechají stáhnout v této věcné debatě, protože by prohráli v první minutu. Neschopni unést tíži argumentační. Jim stačí nálepka. A kdo tuto nálepku bude mít, nebude příště smět vstoupit do veřejné společenské debaty. Co s tím můžeme dělat? No nenechat se. Nenechat se umlčit. Nenechat se to líbit. A hlavně, každý den mluvme o skutečném myšlenkovém zázemí a motivaci těch, kteří nám tyto nálepky chtějí dát. Já bych si moc přál, aby ten dnešní sněm nebyl jenom o těchto defenzivních tématech. Aby nebyl jenom o tomto nutném boji o přežití. Aby byl i o tom myšlení. Ale myslím si, že nám nezbyde nic jiného, než abychom v koutku někde myšlení svého věděli, že v tuto chvíli jde o přežití našich myšlenek ve společenském prostoru. Děkuji.
panu Jaklovi. A nyní bych chtěl sem na pódium pozvat předsedu akce Dost, pana Ladislava Bátoru. Já nevím, jestli jste už to jméno zaregistrovali, ale jestli ne, tak si spojte s tím obličejem tady toho muže. Prosím, Láno. Ještě než poděkuju za milé pozvání a než vás pozdravím jménem výboru, tak bych si dovolil připevnit naši vlajku. Oni jsou už navšude, ti nepřátelé. Přesně vědí, v jaký moment jim uvolnit. Takže zdravím vás jménem výboru akce Dost a jsem velmi potěšen jednak tím pozváním k řečništi a jednak jsem potěšen tím, že zásluhou okolností můžu se s ním vůbec mluvit. Jak víte, měl jsem přes 2 měsíce distanc, který jsem plnil, ale jak jsem posléze řekl, při tom porušení slova, tak ten distanc už začínal být sebezničující, tak jsem musel podniknout kroky, o kterých víte. Dovolte mi, abych úplně na začátku připomněl, že pozítří tomu budou 4 roky, kdy se na internetu bez mé zásluhy předesílám objevil manifest Dost, jeho jsme všichni signatáři. Za ty 4 roky, které uběhly, nebo přesněji řečeno pozítří uběhnou, si troufnu neskromně spolu s vámi říci, že jsme ušli obrovský kus cesty. Kdyby o tom zmíněném kusu cesty, obrovském kusu cesty, chtěl někdo pochybovat, tak bych mu připomněl to, čeho jsme byli posledních 9 měsíců svědky. Jakých útoků proti iniciativě Dost jsme se dočkali. A samozřejmě si musíme také říci, že vedlejším produktem těch neřestných, odporných a nepravdivých útoků bylo samozřejmě to, že dnes už nikdo v tisku nebo jinde na veřejnosti neřekne, jaký jsi Dost, ale vždy říkají, ta nebezpečná a nám podporná iniciativa Dost. Já to považuji za jeden z těch velkých kroků, který se podařil a vlastně musíme říci díky našim odpůrcům a nepřátelům. Ty 4 roky, o kterých jsem se zmínil, nebyly jednolitým úsekem v historii nějaké organizace, ale především si musíme uvědomit, že iniciativa Dost prošla 2 transformacemi, které jejich aktivity a jejich význam velmi poznamenaly. Samotný počátek iniciativy Dost spočíval ono podpisování manifestu Dost, což byl v podstatě vždy jednostranný úkon toho, kterého signatáře, který se připojil a vydal souhlas s manifestem Dost a tímto pro tu první fázi vlastně končilo. Ale na jaře, nebo v polovině roku 2009, došlo k té